Ahoj, jmenuji se Jan Švarc a chtěl bych vám představit Švarcky. Měl jsem v životě velký štěstí v tom, že i přesto, že jsem se všechno učil sám, živím se tím, co mě doopravdy baví a naplňuje. Mojí profesí je zakázkový truhlář a teď jsem si pro vás připravil design, co vám změří čas. Hodiny Švarc vyrábím ručním způsobem, vždy v limitovaných sériích 24 kusů anebo jako úplný originál. Zakázkovou formou, po konzultaci a objednání přímo na míru vám, s certifikátem a s věnováním. Mým cílem je vrátit se ke kořenům řemesla a dokázat, co všechno oproti stroju dovedou lidské ruce. Takže jestli tě tohle zajímá, podívej se na schwarzfood.cz, kde najdeš vše o mojí tvorbě.